pod mou vlastní střechou. Teď už toho mám vážně dost. Já ho zastřelím. Ty jen oběma, tak si uváž sám. Na kredlíky ti zadělá Diana. A o to ostatní se postarej, že? Takový dojem. Dianka už bude mít zaděláno. Co to máš? Máme v chalupě pytláka. My se tady dohadujeme, kdo nechal na hajzdu zvednutí prkínko. Vlastní dcerou. S tou, kterou jsem od malička vychoval, školy jsem jí dal, maturitu má. Do tanečních jsem jí přihlásil. Piercing jsem jí nechal nastřelit. Lidi snad musím zastřelit. Oba zastřelím, jestli to okamžitě nenechají. Tebe taky zastřelím. Sebe taky. Tebe taky. Tak jak tě tak poslouchám, tak jsem vlastně zachránil tvůj rod před vystřílením. Na mě, kdyby tebe nebylo, jestli by se tohle všechno stalo. Vždyť já jsem mohl klidně přijít domů, praštit sebou na kanapě a všechno v klidu zaspat. A vždyť jsem stichla. Ale výjimečně. A to je mě novina. Poslouchej, mladej, víš o tom něco? Nekoukej tak dlaženě a koukej si tou kalupem rozmysli. Do ženský a do melonu nevidíš. Chlap má u ženský úplně zvrácený představy, teprve až procitne, tak uvidí. Já jsem si třeba svatý myslel, že ženský neprdí. Nemyslíte, že byste to měli nechat na pozdější hodinu? No ráno nebo zřejší večera a v tuhle době se má ještě spát. Tak koukejte všichni mazat na kůži. To je dobrý nápad, tak dobro! Stop! Kam si ženeš? Pro dnešek jsi vybral dost a já jsem se s tím ještě nesrovnal, tak mazi domů. Zítra přijď na obědku. Vařit bude náš táta. Já to znám. Dobrá, pojď. Je na ní, já to když je Diana. Je to moje dcera, tak si na ní můžu řvát jak chci. Tak si na ní dvě třeba Andulo, hlavně jak už je tady. Andulo! Boha, ty mě vždycky tak zblbneš. Thank you.
mám povídat o publiku? Život. Život je krásný. Krásný. Jo, to je. Kdyby nebyly ty různé. Co takhle? Slab. Ty vole! A je to venku! Tak ty s ty vole střelapč! Na to můžu tak akorát, víš co? Já přece nebudu s každým ohnem běhat psoucí. Ne. Sér, pane faráře, ale legitimovat se vám nemůžu. Musím někam urychleně volat, tak máš tady. Nemám, ale tady u doktorů mají vode dneška dva. Vidět se nechá. A ještě se vykecává s objektem.